den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a dnes si představíme zcela z brusu novou kolekci Monary a je to léto 2021. Takže startujeme ryze letní kolekci, je už odlehčenější, ale nebojte se, samozřejmě je tu spousta úpletů, kalhot a připravujeme se skutečně na takovéto počasí, které nás čeká. A o čem tento díl mimo jiné bude? Jak jinak než o šatnicích? Ukážeme si dvě cesty, jak jít na ten šatník jako takový, jak se na něj vlastně dívat a pomocí kolekce Monary, která nám ukáže, jak na to, tak si vlastně pohrajeme s tímhle tématem, které je víc než aktuální, protože já si myslím, že to jaro už klepe na dveře a už ať zima jde spát, už toho máme všichni dost, jenom ať svítí sluníčko, jako třeba vysvětlo dnes, takže... Abych dlouho nemluvila, pojďme se podívat na to, jaká ta kolekce léto 2021 vlastně je. Jaká může být tato kolekce plná barev? Kousky najdete na www.lagabriela.cz. A my jsme začali sekci šatníků v díle 13, kde jsme si povídali o tom, že je velmi důležitá vaše osobnost. Kdo jste? Kdo jste skutečně? Třeba pod maskou, kterou hrajeme možná od dětství, možná od dospívání, možná s první prací. Takže schoďme masky, schoďme všechno, co nepotřebujeme a buďme tady a teď. To je základ. Další záležitostí je, jestli jste introvert, extrovert, inklinujete k výrazným barvám, výrazným kombinacím, anebo milujete spíše tón do tónu. To je dobré si uvědomit. Jak si to uvědomíte? Jednoduché. Otevřete šatník, otevřete skříň a podíváte se do něj. K čemu vlastně inklinujete? Když si odpovíte na otázku číslo 1, kdo jsem, jestliže jsem tady správně, tak ten šatník budu mít také správně. Pokud jsem na otázku, kdo jsem, začala pochybovat, tak ten šatník nemusí být úplně samozřejmě v souladu s vaší osobností, takže ho budete tvořit úplně nový. A já jsem slíbila, že si ukážeme dvě cesty, jak na to. První z cest bude vyhovovat ženám, které mají rády rychlost, nechcou se v té módě moc plácat, nemilujou večery strávené na Instagramu a kombinování u skříní. Prostě pro ženy, které
to oblečení berou jako podporu svého já, ale není to jejich koníček. Prostě je to pro ně teď a tady. A nebo pro ženy, které třeba jsou hodně zaměstnány a prostě nestíhají tak moc myslet na tu módu, i když by chtěli. Myslím si, že to bude hodně z vás teď v tuto chvíli, protože tato doba na ženy klade velké nároky. A o čem vlastně mluvím? Je to o tom dělat si takzvané rodinky. Rovnou při nákupu si vlastně kupovat ty věci do kombinace teď a tady. Dělám všechno pro to, aby pro vás právě toto vznikalo na našich stránkách a v tomto pořadu, protože chápu, že běhat potom a schánět třeba k těmto kalhotám jiné než černé boty je pro vás prostě náročné, jak časově, nebaví vás to třeba. Tak proto vlastně my vytváříme rovnou celé ty koncepty, abyste si tam každý z vás mohl najít tu svoji rodinku, tu svoji sekci. A proto to děláme tak, aby to bylo vzájemně kombinovatelné a lehce už jste si to mohli koupit jako celek. Co je nevýhoda tohoto nakupování je, že vypadá draze. To znamená, musíte investovat větší obnos najednou. Takže cítíme, že je to třeba pro ženy, které chtějí ten obnos investovat teď a tady. Teď tady dám 15 tisíc a budu mít prostě rodinku hotovou, od bod, od kabelky, dvě trička, jedny kalhoty a budu vědět, že tyto věci, když k sobě vezmu, vždycky budou vypadat skvěle. Vám kombinace sladěné od hlavy až k patě. Je to jednoduché, šetří to čas a vy víte, že prostě tyhle věci vám budou slušet.
Další styl, jak nakupovat, je dokupovat věci kousek po kousku. Co ale musíte mít, abyste dokázali do šatníku postupně nakupovat kousky, je kreativita. Řeknete si, to přece umí každý. Neumí. Je spousta žen, které to neumí a dokonce se tím trápí. Netrapte se. Nakupujte v těch rodinkách, nenakupujte takhle po kouscích. Haha, a máte po problému, takže proč si ten život nezjednodušit, radši si naspořit nějakou větší částku a tu pak třeba investovat do něčeho, co se vám líbí, než to takhle postupně skupovat a třeba být z toho nešťastný, protože v šatníku vám pak vznikne nějaká směť modelů, které nejdou vzájemně vůbec prokombinovat, ani nesedí k sobě, ani navzájem. Tím, že jsem chodila, že nám dělat šatníky přímo domů, tak to znám. Pak tam visí spousta věcí ze slev, impulzivně nakoupených, z hrozných materiálů, ve špatných střizích, anebo vzájemně neprokombinovatelných. Většinou ten šatník vypadá takto. A je to tady. Kousek, který si zamilovala na první pohled, líbil se jí, byl to zrovna trend sezóny. Kousek, který prostě musela mít, protože šaty skvěle padnou. A kalhoty ze slev, které prostě jednoduše cena byla prioritou. Tak a teď se pojďme podívat. Co s takovýmhle pelmelem, který teď vidíte přede mnou? Toto s tímhle v žádném případě, toto s tímhle v žádném případě, tomu nepomůže ani černé tričko. Možná se na druhé straně smějete, je to tak, ale... Víte, v tom je pak hodně peněz. Zbytečně tím zatěžujeme planetu, není to dobře, takže já bych vřele doporučila nad každým nákupem se zamyslet, jestli není lepší si prostě našetřit nebo investovat do těch rodinek a koupit si to, když si nejste jisté, teď a tady prostě dohromady, když to je, a ne, že váháme, pak se nám vyprodají tyhle ty boty, vy už je nikde neseženete, ale máte prostě všechny tyhle ty kousky a říkáte si, jaké boty, a zase skončíte u těch černých. Já proti černým botám vůbec nic nemám, protože my zimy naopak ty černé samozřejmě, že je v šatnicích máme, ale jestliže bych si vybrala tuto nádhernou kolekci, určitě bych to nezabíjela černýma botama až na malé výjimky. Ty si ukážeme ve videu. Takže druhý přístup k tomu nakupování je si dokupovat jednotlivé kousky do šatníku. Ten se ale vyplácí pouze v tom případě, že jste hodně kreativní člověk, který s tím umí pracovat. Je to váš koníček, vyžíváte se v tom, že si dáte prostě hodinku před skříní a teď kombinujete, až najdete ty nejlepší, úplně šílené, zajímavé, expresivní kombinace. A jste člověk, který to unese, kterému to lichotí. Protože jsou ženy, které nezvládnou třeba dva vzory na sobě, nezvládnou třeba ani už tuto barevnost, už to pro ně bude hodně. Radši dávají přednost tón do tónu a matu. Jo? Vidíme tady krásný rozdíl, já vám ukážu, jestli je to lesk nebo mat. To je velký rozdíl, i když je to vlastně stejná barvička. Takže tady jsou ty niance, které je potřeba si tak nějak uvědomit. A než si něco do toho šatníku pořídíte, tak vlastně se zamyslet nad tím, jestli vám sluší více lesklé věci nebo více matnější věci, jestli velké vzory, malé vzory, jaké kontrasty, jak silné kontrasty. My si postupně tyhle všechny věci budeme probírat, nebo říkat si, povídat, ukazovat, aby to pro vás byla prostě zábava, něco jste se u toho, když si ukazujeme ty krásné kolekce, naučili nebo se dozvěděli. Ale kdo umí, nakupujte jednotlivé kousky s rozmyslem a tak, aby vám sloužily. Kdo neumí a třeba se i bojí dle mailů, které mi píšete, tak ne všechny na druhé straně jste znalé, kované v té modě. Ne všechny víte, co nosit. Třeba doteď jste nosili džíny a tričko a vůbec jste neřešili nic o modě. Takže... Až vám srdce zaplesá u nějaké kolekce, tak kupte si to trošičku. Jak vám investice, možnosti, prostě penízky dovolí, kupte si to jako celek. Protože je to lepší pro vás. A vy ráno, když vstanete a budete přemýšlet o tom, jako co si dát na sebe, tak budete přesně vědět, že tahle kombinace je prostě super. Hodně žen se taky ptá, jak to mám já, jak to dělám já v tom šatníku.
Řeknu vám, že kombinuju samozřejmě já už teďka oba dva ty prvky, takže si samozřejmě dělám rodinky. Lhala bych vám, kdyby jste u mě nenašli prostě slazdané ty outfity. Já to mám ráda, když ty věci spolu souzní, když jakoby vyjdete, jde vidět, že jste nad tím svým způsobem přemýšlela, jste taková upravená. Je to jasné, protože já jsem ten typ ženy, která má ráda krásu. A mně to přijde prostě krásné, když je to takhle dokombinované. Ale pak vůbec jakoby ty rodinky, které mám třeba starší, 2, 3, 5 let, tak je nezahazuju. Když mi třeba odejde tričko, které tam bylo jako stěžení, tak ho tam nahradím jiným samozřejmě. Jo? Nebo vidím, že tady to by se mi hodilo do té kolekce. Takže mám, dejme tomu nějakých 5-6 rodinek na jaro-léto. V létě už pak ty rodinky nejsou tak těžké dělat, protože už máte jenom ty šaty a doplníte doplňky, takže není to tak složité, je to víc o tom solitéru, o tom jednom kuse. Ale to jaro je ještě to vrstvící, takže určitě těch 5-6 rodinek mám, různých barevných kompozic. A do toho si potom já si je napojuju skrze tu černobílou, protože pro mě je ta černobílá jako základ. Pro každý barevný typ jsou základové barvy jiné a ještě v rámci těch barev si vlastně můžete vybrat. Ne všechny zimy musí mít prostě černou a bílou jako základ. Můžete tam mít tmavě modrou, můžete tam mít klidně i lomenou bílou, takovou jemně nalomenou, ne úplně do žlutá, ale takovou tu nalomenou. A třeba podzim může mít klidně hořticovou jako základovou barvu. Může být základová barva tato? Může. Ale pozor, aby vám v šatníku něco tvořilo základní barvu, je potřeba toho mít více. To znamená příklad kalhoty, boty, taška, jedno tričko, druhé tričko, třetí tričko, kde se objevují ty barvy, pak dejme tomu bundičku a k tomu ještě svetřík a už vám to tvoří základovou barvu. Už je to ten váš pilíř. Optimálně, kdybyste ještě vyzkoušeli takhle třeba sukni. No a teď už máme krásný základ, s kterým se dá nádherně pracovat. A ten už pak můžete rozšiřovat například o tu růžovou. Takže další rok si doplníte do tohoto základu růžovou, bílou. A vidíte, že se nám dělá harmonický šatník, který, když tam máme tyto dva artikly, klidně i tenisky, tak vlastně vidíte, že to potom vždycky bude vypadat perfektně. Takhle se tvoří ten šatník, který je nekomplikovaný, rychlý, jednoduchý a je pro vás radostí. Takže tak jednoduché to je. Thank you.
Kdo má chuť, tak už nyní na www.legabriela.cz najdete tuto skvostnou kolekci. A kdo by se rád ještě podíval zblízka na pár detailů a slyšel o produktech něco víc, než najde třeba v popisu a viděl takhle naživo se mnou, tak ještě zůstaňte s námi. Kolekce je plná jednobarevných kousků, ale potom také vzorovaných. Tak se pojďme podívat, co tady najdeme. Úplně top zvířecí vzory. Zvířecí vzory jsou absolutně trendy, ale já je třeba osobně miluju, ať jsou trendy nebo nejsou. Šaty. Víte, že Monary, když udělá šaty, jsou rychle pryč a vždycky dobře sedí. Tady tyto šaty jsou z vyloženě materiálu, který je jakoby sportovnějšího charakteru, je pevnější. Má kapsy ve švu, takže ke kočárku, na běhačku, u nás se říká tak jako na lítačku tady na Moravě, tak na lítačku úplně skvostné šaty, já vám je přiblížím, ať vidíte i ten detail. A mě na nich baví, že to není klasika černá, bílá, nebo třeba jenom černá, ale že jsou takhle vzorované, trošičku pestřejší, světlejší na to jaro. A přesto vám kryjou různé nedokonalosti, protože ten vzor to rozrastruje vždycky. Trička, tunýlky. Spousta žen se ptala, čeká na trička z tunýlky, takže tady máme tričko s tunýlkem. Je to skvělé, když chcete schovat nedokonalosti v oblasti bříška, anebo máte rádi třeba vysoké sedy, vysoké pasy a chcete si to tričko zkrátit, tak tím tunýlkem si to vlastně krásně korigujete. Moc hezky vypadají kombinace, kdy si koupíte tenhle kropový, zkrácenější svetr a nosíte ho takhle na ty šaty. Vypadá to moc pěkně, protože si tu postavu nepřipulíte jakoby v té nižší partii. Ty svetry bývají delší často, takže tenhle zkrácený vypadá to pak velmi pěkně. Takže nemusíte myslet tady u toho konvenčně, že si k tomu třeba pořídíte jenom tenhle ten cardigan nebo třeba tuhletu kouzelnou vyštíhlenou džísku. Respektive je to takový kabátek. Já vám jenom ukážu spoustu švů. Tohle už je skutečný jako skvost. Druhá kůže padnoucí na tělo. Takže tento kousek třeba vypadá úplně báječně. Já se u něj zastavím z důvodu. Tyto kousky, které jsou na tělo. Velmi důležitá je velikost vašeho poprsí a ramena. Já mám širší ramena a řeknu vám to tak, vždycky bych si pořídila 36, přestože u Monary mám 34, právě z důvodu ramen. Ženy, které mají větší poprsí, si budou brát tu větší velikost z důvodu toho, že by to vůbec nezapli. Takže u těchto pevnějších kousků, jako je tento, nebo třeba tady tento, tak doporučuji si koupit tu velikost normální, klasickou. Jo? Jinak u Monary víte, že objednáváme vždycky o velikost menší, než jsme zvyklé. Zaměříme se ještě jenom tak v rychlosti na trička. Já vím, že toho tady je hodně, ne, že bych vám úplně... vždycky vám chci ukázat všechno, ale ten čas je neúprosný. Opět tunýlkové tričko, milujeme tyhle ty trička v melange efektu, takže taková lehká záležitost. Tunýlkové tričko, které je klasicky z toho modelu padavého, těžšího a oproti tomu předešlému má přinechaný rukávek, to znamená, není tam klasický průramek a vzadu opět ten zvedací šéf, který vás zvedne opticky do výšky tím, že tam je. Takže nádherné tričko v té lehké zelené. A tričko, které já myslím, že je tak veselé a tak krásné. Pejsek a mě baví prostě i ten nápis Happy Together, Have a Dog and Garden, jako šťastní spolu, pes a zahrada, prostě to je přesně ono, děti, pes, zahrada, rodina, hezky se obléct, starat se o sebe, mít se rád a prostě žít ten život naplno, jak to jenom jde v téhle době, takže to je takové moc veselé. Na co se ještě teda zaměříme, protože to je podstatné a vy to přes ty videa úplně nedokážete tak, myslím, vidět naplno, tak jsou kalhoty. Kalhoty bych tady ještě ráda zmínila. Kalhoty v té zelené barvě, já vám přiblížím takhle nádhernou, ale skutečně nádhernou aplikaci.
kdy ty kalhoty jsou nadkotníčkové, mají vyšší set, nepatří mezi ty úplně nízké, vzadu samozřejmě ještě zvednutý. A já vám jenom řeknu, že doufám, že se nenaplní předpověď všech návrhářů, kteří nám zase snižují sedy. Já bych byla ráda, kdyby už zůstaly i ty, a ať klidně ty ženy, které chtějí ty bederky, tak ať jsou na trhu ty i ty, protože mé dospívání se neslo právě v těch nízkých kalhotách, kdy vám vždycky koukalo spodní prádlo. A musím říct, že jsem spokojená se střihy, které jsou takto s tím vyšším sedem. Vůbec se nebojte tady vlastně těch aplikací, protože lepení u Monary je velice kvalitní. Pokud perete podle instrukcí, tak vlastně drží. A potom tady tohle, tak vlastně, když se podíváme zevnitř, tak oni jsou tam připevněné, ty kuličky, takže drží to. Další kalhoty, které tady jsou jako základ do kolekce, tak jsou zvířecí vzor, zkrácená délka, opět perfektně padnoucí střih, jemné detaily tady v podobě kamínků. A přestože je to zvířecí vzor, tak to vůbec nepůsobí ostře, ty kalhoty. Je to něco jinak, je to zábavné. Kdo si netroufá si to vzít třeba s něčím lesklým nahoru a naopak podtrhnout tu dravost, tak doporučuju matný svetřík, který, když takhle vezmete k výraznému vzoru, tak to trošičku zjemníte, nebude to tak výrazné. A protože jste milovnice na druhé straně typu cargo kalhot, plátěných kalhot, prostě kalhot, v takovém tom sportovnějším stylu, tak zase opět tenoulinka, ty materiál, ještě tenčí, než byl ten předešlý. Pasová záležitost, a tady vidíte, že to volá po bocích ženskosti, prostě chce to zadeček. Tyhle kalhoty, když prostě dáte na postavu, která má zadeček, tak to vypadá kouzelně. Takže jedna kapsa není na obou stranách právě z důvodu, aby nerozšiřovaly zbytečně, a dole gumička, takže pěkně vynikne bota. No, jsou opět moc povedené. O sukni jsme si povídali a na mě vlastně vidíte novinku. Monary toto nedělalo. Dlouho jsme neviděli u nich něco tak kouzelného, ale jsou to zkrácené svetříky, které přihodíte právě přes všechny tyhle ty trička, a buďte si jisté, že je úplně jedno, na co to nahodíte, ale bude to prostě vypadat dobře. Zkrácenější rukáv, tady vidíte na mě, já mám teda trošičku delší ruce, než je obvykle, takže vy to budete mít hodinkové. Jo, já to mám tak jakoby v té mezidélce, ale tenhle svetřík bude mít takovou tu hodinkovou délku. No a ještě takový sexy kousek s výstřihem, a teď si řeknete s výstřihem až kam. Nebojte se. Je to právě ten kousek, který se nosí na něco. To znamená tílko pod to saténové, tílka pod to s kraječkou, jak jsme si říkali, to znamená kombinace krajky, saténu a úpletu. A dá se to vlastně nosit i na obyčejné tričko, které tam prostě dáte v barvách, které k tomu budou vlastně ladit. Takže nebojte se toho, je to něco jinak. Je to pro ženy, které hledají ty kousky, které prostě jsou takové speciální. A já vám poděkuju. Děkuji vám, že jste s námi. Děkuji, že sledujete náš pořad. Já to tady musím zmínit, dostávám balíčky zpátky a nejsou to vratky. Já jsem z toho úplně, my jsme z toho úplně prostě nadšení, že někdo si dá tu práci a pošle nám třeba bomboněru, pošle nám květiny a tak dále. Takže já vám moc děkuji, protože, nebo nám pošle krásné slova. Já vám moc děkuji, protože to je to, co když nemůžete, vás zvedne. I my jsme z masa a kostí a jsme jenom tři. Jsme na to všechno jenom tři. Nechci vás teď zatěžovat, co všechno tenhle pořad obnáší. My jsme se do toho dali, takže samozřejmě. Ale pak nám je někdy smutno, když se ženy doptávají po dvou dnech, kde je jejich balíček. Já upřímně, my děláme všechno proto, aby k vám věci dorazily včas, v co nejkratší možné době.
Máme ale prodejny na Opavě a na Ostravě a někdy se stane, že si objednáte věci, které jsou tam i tam. Než my to sesuneme k sobě, to nějakou dobu trvá. Když si to objednáte v sobotu, tak dejme tomu, že to sesuneme v pondělí, než to odjede, takže jsou tam časové prodlevy. My se moc omlouváme, ale nemáme prostředky na to, aby nás bylo víc. To natáčení a věci kolem toho jsou dosti nákladné a časově velice náročné. Takže prosím, počítejte s tím, že děláme, co můžeme. Buďte k nám trošinku schovývaví v časové délce toho, jak všechno vyřizujeme. Vždycky všechno vyřídíme, vždycky komunikujeme na maximum, vždycky se snažíme víc zákazníkům vstřít, ale chápu, že někdo může být z těch velkých gigantů zvyklý, že do druhého dne má balíček. Je mi líto, to já nedokážu. Já nedokážu být tady teď natáčet pro vás, nedokážu si vymýšlet scénář, stříhat, zvučit, prostě psát komentáře, odpovídat na maily, objednávat vám specifické požadavky a prostě do toho všeho ještě být absolutně všude. Jo. Já věřím, že jsme lidé a že je to pochopitelné a že když vydržíte o něco díl nebo se vám neodpoví úplně hned, tak prosím, promiňte nám to. My děláme maximum, co zvládáme ve třech lidech. A já myslím, že mě chápete. Ještě jednou vám děkuji za vaše reakce, za schovývavost při třeba prodlevách s dodáním zboží. A užijte si poslední video a uvidíme se příští čtvrtek opět tady na YouTube La Gabriela v 18.00. Děkuji vám moc.